OK, a co se to dneska neobjevilo ve velkém počtu v našem trade roomu? Objevil se tam zejména měnový pár NZDJP i Nahá jedničce a také Nahá čtyřce, kteří mnozí dnes obchodují mimo teda jiné trhy, protože vás chci samozřejmě také pochválit za to, co jste dneska odstartovali na dolarových párech. Zejména se mi líbil teda ten out USD, který jste tam dávali, který byl takovou tou přímou linkou k úspěchu, kde byl nějaký první, druhý, třetí odraz a krásný úlet takto zpátky nebo dál směrem nahoru. Ale pojďme se vrátit k tomu našemu NZDJPI, který teda je náš, protože já jsem v něm také. Je to měnový pár, který se mi velice líbí, splňuje pravidla, která by tam měla být. A v podstatě jedná se tady potom se šupu tedy o zajímavou součást nebo část toho trhu, kde je nějaká podlaha zde se nám tvořilo i takovéto dvojité dno, které bychom pozorovali z H1, pak tady ta hlava, pak tady to druhé rameno, signál a je tady zajímavý prostor. Ten prostor je mnohem zajímavější, než vypadá tady z toho pohledu. Na H1 ještě k tomu všemu jste vytvořilo takové vlastně to původní tady lokální dvojité dno, které takto krásně fungovalo, pak přišla ta hlava, to znamená jakási fejkovost v tom trhu, další druhé lokální dvojité dno, které se vytvořilo zde, na úplně stejné hladině jako toto. No a taková libůstka k tomu všemu je D1, která vypadá naprosto skvěle, neboť tady máme teda to původní dvojité dno, to je dvojité dno, které jsme obchodovali, nebo já jsem teda obchodoval, to byl ten jeden z mých home runů. No a ono se nám tady probojovalo do tady větších, nějakých vyšších hodnot, udělalo větší maximum. Teď tady byl velký propad a dostali jsme se do fáze, kde by mohlo začít fungovat trojité dno. A kdyby to fungovalo, tak je to krásné, protože tady by pak vznikal velký prostor, kde by se člověk mohl pohybovat a je to zhruba prostor, který je asi 200 až 250 pipový, takže to je zajímavé místo, kde se mně teda osobně podle mého názoru líbí a viděl jsem, že se vám tam líbí taky. Takže tohle je docela zajímavý trh a ještě jsem vám chtěl ukázat jeden takhle při pondělku po ránu. A to je měnový pár HFJPI, který si tady jenom v rychlosti najdu. Tak, už ho vidím, přesouvám a vypadá takhle. A takhle to nevypadá asi nic moc, možná, ale za mě je to zajímavý, protože tady ten kanál trvá už velkou dlouhou dobu, táhne se už strašně dlouho, táhne se takto velmi symetricky a málo kdy můžeme v tom trhu vidět něco takhle extrémně symetrického, co se táhne extrémně dlouhou dobu. A já si vždycky pod tím představuju ten hrnec s tou párou, kde ta pára opravdu už se tak namnožila a tak navrstvila a je tam tolik, že to prostě musí praštit a musí to bouchnout a ta poklice prostě odletí. Takže obvykle poklice od hrnce letí nahoru, že jo, dolů moc ne, to až potom, tak bych osobně zase podle mýho názoru předpokládal i tady, že ta poklice by mohla letět hodně nahoru. A to vlastně i proto, že Dčko, nebo spíš Vík, spíš Dčko, pardon, tak tady nevypadá vůbec špatně, protože tady vlastně my jsme měli nějaký nárůst, OK, to bylo nějakým takovýmhle stylem, řekněme asi takhle, ale tady je důležitý vlastně tady ty dva vrcholky, kde byl nějaký jakoby dvojitý vrchol a ono se to vlastně takhle krásně přemístilo sem. A myslím si, že jelikož nějaký další místečko je až tady, takže to je tak zase jakový optimální teplý místečko, kde by se mohlo hezky jako pobít. A líbí se mi to. Je to i daný i tím, že vlastně současně jsme tady posunuli tuhletu osu Y na kulatém čísle rovný 113, kde jsme se tak jako zakotvili, trošku tady pinujeme na té D1 a celkově mi tam krásně jakoby do toho hraje tahle ta věc, která si myslím, že si to musí už vyřešit a musí na jednu nebo druhou stranu určitě nějakým způsobem zaútočit. Já si myslím, že zaútočí na tu horní severní stranu. Každopádně nemám patent na rozum, každopádně je to můj názor a myslím si, že to zkusí, že by tam mohlo být něco třeba takový nějaký pokus, něco takového, uvidíme. Ale je to zajímavý, je to tak v tom duchu vlastně toho NZD Japoňáka a všech aktuálních Japoňáků, který vypadají poměrně dobře a který si myslím, že dávají docela smysl, když se tak podíváme přes ty všechny, že jo, věci, které tady máme, takže
Nevypadá to dneska vůbec špatně a jsou tam další trhy. Dolarový, nedolarový, krosový, nekrosový, všechno. Je tam toho strašně moc. Těším se na dnešní večerní analýzu, protože si tak tady krásně rozpitváme ten nový týden a opravdu v ekonomickém kalendáři tam máme hodně zpráv, je tam hodně zajímavých takových libůstek, podíváme se na to. Každopádně bych se těch zpráv až tak tolik toho nebál. Myslím si, že ten trh je tak jako hezky technicky nastavený, že by to prostě mohlo být OK. Přeji vám krásný den.